1968. 42 let před Gruem. No, Kevin. Mele due. Beta. No, mele due, aspetta. Macaro. Voltře, koukej, ty malé roztomilé zrůdičky jedou taky do Orlanda. Jedete na sjezd padouchů? Tomata! Posbírám autogramy všech slavných padouchů. Scarlett od Kráglová, kdybych měla pro někoho pracovat, tak jedině pro ni. Latovatá! Vítejte na největším setkání kriminálních živlů světa. Máš talent na zločiny? To by šlo. A co vy? Máte zločinný talent? Hello! La. To není ani zločinné, ani talent. Dámy a pánové, přichází první žena zločinu, Scarlett od Kráglová! Být zlá mi dělá tak dobře. Scarlett! Pro mě a budete mít, po čem toužíte. Respekt. Moc. Banána. Mimoňové. Páni, ty jsou vráži. Možná by je uklidnila malá bohátka. Potapí. Žila byla tři malá prasátka. Jednou ta prasátka potkala svou vlčici, která jim nabídla, aby pro ní pracovala. Ale po čase ta prasátka udělala velkou hloupost. Zlou vlčici tím pěkně nakrkla a tak je smetla z povrchu zemského. Konec. Již brzy v kinech.